Vlastně bylo. Jedu. Slyšte, slyšte, pánové či dámy, chlapci, dívky či dítka mezi vámi, přijelo k vám divadlo, slavné jak vás jistě napadlo. Pod cestěmi táhnem svoji káru, někdy ve třech, jinde tak páru. Posaďte se, opozdělci, už jsou tady naši herci. Laj, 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 la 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 laj, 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 la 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 laj, laj, laj. Thank you.